Vole. To můžeš teď. To dělám šlapne. Ukažte nám to. Jedeme, vidíš? 180, 170 jedu. A koukej tady. 5,5 tisíc otáček. Ty vole, to je škára. Kurva, Guťa, tebe to nějak začalo. Ty tady bude celý den. Doufám, že nebude jak malý mimino, že ho nevede se tebe, já jdu do Anglie. To je song. Já jsem mu dával kotel. To je 2. Já mu tady platím cestu a on tady jezdí. Započít doleva. Jo, ty se toho nebojí. Ty vole, dokážu bych dělat. Co podívat? Koukej. Benzín. Je to v prdeli. Ty to máš. No, on ho do Šašťáva, tak nám řekněte vaše zážitky a dojmy. Ještě vylejzal Formule 1. Můj zážitek je, jel jsem do Anglie 240 km na rok. Po pravičně dálnici do Francie. Děkuji vám za pozornost. Lenin. Nebo. Autor na to. Já se musím ještě naučit natočit to kuře. Nemáme zážitek jak střídě. To je ono. Hlavně s tím autíčkem, ty vole. A tam ještě máme. Se toho nebojí. Asi, že vy tam chcete, já se chce viděli. Já jsem taky jednou byl takový. Pusme to. Počkej. Vole, čau. Ty chci natočit to kuře. A furt chodili lidi, ty jo. Tak to mě by čuměli, ne? No, Lesbien. Prejte 1. Opatrně, kluci, opatrně. A v pohodě. Lesbieny. Chtěli jít taky a ty si to zase. A začíme mu zadek. Komu? Tobě. Máš opět? Ej, ano. Pojďme na prdelku. Jo, je to. Já už myslel, že mi to někdo sněd. Já už bych měl po obědě. Ano, ano. Náš šikovný spolužák. No, pojďte za mnou, vážení diváci, ukážu vám něco nevídaného a neslýchaného. Co to je? Tomáše Chmelíka, 18.3. z roku 2008, 10 hodin 15 minut. Ale teď vám ještě živě připomeneme, co tady Guťa dělal. Takhle spadlo kuřátko a Guťa se stupnula. To je debil, to je debil. Skoro ukážem ještě heja kladno heja. Dělej. Neukáž. Dělej. Ne. Dělej. Ukaž nám vážení divákům. Pojď. To bude video, to bude YouTube, hele. Jo, ty to tam hodí, co? Pojď, Korbe, ukaž nám. Já vám můžu vykytkat na předsedu. Ano. Neumím. Dobře, von. Ano, už se asi rozloučíme, no.